Je to přesně 25 let, kdy největší jaderná katastrofa všech dob naprosto změnila běžný život lidí v okolí Černobylu. Své domovy museli opustit během jediného dne úplně všichni. Na šňůrách dodnes visí prádlo evakuovaných lidí, v některých výlohách obchodů je stále vystavené zboží. I čtvrtstoletí po havárii je Černobyl nebezpečně zamořený a bude trvat ještě nejméně 125 let, než tady radioaktivita klesne na úroveň, ve které může člověk bez obav žít. Ani tento fakt ale neodradil naše reportéry, aby s kamerou vyrazili do bezprostřední blízkosti elektrárny. Jak to vypadá ve městě duchů a takzvané zóně smrti? Jaké to je procházet místem, které je synonymem zkázy? Ví to Pavel Šuba a Jindra Kodíček. Černobylská zóna je přímo tady za námi. Jak sami můžete vidět, stráží policisté a vojáci. My máme ale povolení a také dozimetr, který teď zapnu a můžeme vyrazit. Zóna smrti se nám otvírá do kořán. Projíždíme krajinou nikoho, všude kolem opuštěné domy. Ve městě Černobyl na nás čeká náš průvodce Michail. Musíme zaplatit v přepočtu něco přes 2000 korun a podepsat bezpečnostní pravidla. Kouřit i kouřit na otevřeném vzduchu. Nekouřit a nepít na otevřeném prostranství. Nesmí sem samozřejmě nikdo pod vlivem alkoholu, zakázáno je pokládat na zem věci, čehokoliv se dotýkat nebo dokonce něco odnášet, ale hlavně musíme dbát všech pokynů průvodce. Zde možno. Naše poněkud zvláštní exkurze začíná u památníku záchranářům, kteří dorazili jako první hasit požár a vůbec netušili, že jen ještě víc přilévají olej do ohně a že zabiják jménem radiace rychle utahuje smyčku. Jejich rodinám, stejně jako rodinám zasahujících vojáků, pak přišel jenom telegram. Vážená Taťáno Ivánovno, přijměte srdečný pozdrav v souvislosti s velkým oceněním hrdinství a obětavé práce vašeho muže. Propůjčujeme mu titul Hrdina Sovětského svazu. A ta francouzská kompanie, která má... Výjíždíme z města, radiace stoupá. Poprvé vidíme elektrárnu, nebo spíš to, co z ní zbylo, na vlastní oči. Včetně čtvrtého bloku, právě toho, který před čtvrtstoletím explodoval. Čtvrtý. Náš průvodce nás ale veze ještě blíž. Blíž, než jsme vůbec čekali. Číslo na dozimetru se poprvé mění i před desetinou čárkou. Skoro 3 mikrosíverty za hodinu. Přitom běžně třeba doma dostanete pouhou 1/10 mikrosívertu za hodinu. I když to nemůžeme nijak cítit, přesto je nám divně po těle. To, že bezprostředně po výbuchu tady byla radiace 100 milionkrát větší, je naprosto nepředstavitelné. Pokračujeme v cestě. Dozimetr se sice vrací skoro k normálu, ale to, co vidíme, nám dál bere dech. Pripjati, kdysi 50-tisícové město postavené pro mladé vědce a pracovníky elektrárny. Teď město duchů. Tohle býval dům kultury. Hotel, restaurace, pošta, učiliště, ruské kolo. Tady všude žili lidé až do osudné noci na 26. dubna. Jako třeba Vladimír Nikolajevič Panfilov. Pracoval jako počítačový technik i na čtvrtém bloku. V den katastrofy měl volno. Tomu zachránilo život. Úřady nařídili evakuaci až 30 hodin po katastrofě. Lidem tenkrát slibovali, že je jen dočasná. Říkali, že se vrátíme rychle domů. Nikdo nám tehdy pravdu neřekl. Vladimír ale nezatrpkl. Dokonce se po katastrofě znovu do Černobylu vrátil. Pracoval tam až do roku 2001, tedy do úplného uzavření elektrárny. Fotografii Černobylu má na klavíru hned vedle fotky své ženy. Stýská se mu i po jeho bytu v Pripjati, po jeho domově. Ano, několikrát jsem se tam byl podívat. Vše je zničené. Přišel úpadek. Je to město přízrak. I po čtvrtstoletí jsou tady místa, kde je zamoření hodně vysoké a životu nebezpečné. Průvodce nás nabádá, ať chodíme po asfaltu a vyhýbáme se prachu a hlavně mechu. 6
900. Как это возможно? Какая-то радиочастица туда радиоактивная упала, то есть, и поэтому он там тонет. Ну, сам по себе мох, как бы он втягивает и удерживает внутри себя, то есть, как бы радиацию. Náš průvodce tvrdí, že po celém městě byla odebrána kontaminovaná zemina do hloubky 10 cm. Ani to se ale nepodařilo všude. Вот это вот школа, а вот это вот бассейн. Бывший. Туда выйти, не ходить. И какая радиация? Ну, очень высокая. Я как-то раз пробовал зайти туда, метра два прошел, выше 1500 показал. Здесь? А здесь нет, здесь нормально. Здесь нормально? Ну, конечно, потому что раздел. Ну, конечно, здесь просто не снимали землю, здесь она радиоактивна, очень. И почему не снимали? Ну, потому что туда тяжело было попасть. Ну, вот как туда, например, техникой попасть, туда же невозможно. Можно и день пройдет три, как все поделать. Увес не выпадает, как школа, что она? Den co den tady sedělo v lavicích tisíc dětí. Teď se po zemi válejí učebnice, dětské kresby, pracovní pomůcky. Pohled na panenku položenou na zničeném piánu nás doslova sráží na kolena. Raději rychle pryč. Co, jdem v hotel na krýši? Na věr. Hotel? Je to čtvrtý. No da, od čtvrtý na vodu, tak raz. Ближе к нам. Да. И сколько это метров? Где-то 4 километра. Когда авария случилась, здесь видели это, нет? Ну да, она как бы случилась на ночью. То есть много людей уже спали, то есть некоторые, конечно, это видели. Поэтому они выходили туда на мост и смотрели, как бы, а вот это, та вся радиоактивная пыль, она же как... Život se sem do města Duchu občas vrací absurdním způsobem. Kromě novinářů a vědců sem totiž jezdí také turisté. A co je úplně neuvěřitelné, desítky lidí se už vrátili do svých domovů v černobylské zóně. Nesmířili se s tím, že by měli žít vytržení ze svých kořenů někde na druhé straně Ukrajiny. Žijí sice v zamořené oblasti za zamčenou bránou střeženou vojáky, ale jak sami říkají, jsou tady doma. V zóně Samosilov je to člověk 300. Už dva roky po havárii se sem vrátila i Maria Semenjuková se svým manželem. Má svoje malé hospodářství, ale hlavně rodinný domek. Radioaktivity se nebojím, zdraví mám dobré, jen nohy mě bolí, ale chodím, tak co? Pozvání na oběd zdvořile odmítáme. Loučíme se a vydáváme se na cestu ven. Ven ze zóny smrti. Než ale přejedeme její hranice, čeká nás pro místní běžná, pro nás ale hodně neobvyklá kontrola. Vy vot stojíte sudá, ruky přijímáte, on svět za. Je to svět jaký? To je zelený. Zelený. Vše čisté. Znáš normálně. Vše čisté, vše normálně. Já? Zavolíte, zavolajte. Podождите. Да. Зелёный. Ух. Спасибо. Всё, до свидания. До свидания.